Dobrý večer. V Česku zůstávalo přes den zataženo, na většině území pršelo, za uplynulých 24 hodin napadlo nejvíc v Jeseníkách a taky v Krkonoších. 30 mm srážek tam přibylo do už nasycených povodí. Díváte se na teploty, které jsme měřili v jednu hodinu odpoledne. Dlužno dodat, že dnešní ráno bylo na většině stanic rekordně teplé a že ty nejvyšší hodnoty byly zaznamenány nejenom pro dnešní den, ale třeba pro celý únor a padaly i stoleté rekordy. Díváte-li se na srážky, které spadly během dopoledne, bylo to nejčastěji kolem 5 mm a během odpoledne ještě intenzita srážek sílila. Aktuálně platí druhý stupeň povodňové aktivity, případně první anebo třetí na 32 místech v Česku. Ten červený bod, to je třetí stupeň povodňové aktivity na Labi na stanici ve Střev. Počítáme s tím, že dál budou stoupat hladiny řek odvodňujících především Krkonoše a taky Jeseníky. Kde se během odpoledne vyskytovaly srážky, jak stacionární vlastně zůstává ta srážkově významná oblačnost nad střední Evropou, ukázaly odrazy z meteorologických radarů. Tady je aktuálně platná výstraha, po půlnoci bude přibývat míst, kde budou dosahovány i druhé stupně povodňové aktivity. Vidíte ten rozdíl především ve východních Čechách povodí Labe. To podstatné pro noc 7 až 3 stupně Celsia, ranní minima, déšť bude zpočátku na většině území, pak by měl částečně slábnout a pršet bude i zítra dopoledne. Během odpoledne ale čekáme spíš proměnlivější oblačnost a přehánky. Odpolední teploty 6 až 10, na jihu Moravy se teploty mohou dostávat až ke 12 stupňům Celsia. Biozátěž bude na jedničce, slunce vyjde v 7.17 a zapadne 12 minut po 17. hodině. Tlak vzduchu už by měl slabě stoupat a rozptylové podmínky budou většinou dobré. Úterý a středa nasouvající se nevýrazný výběžek vyššího tlaku vzduchu, takže srážky budou jen výjimečné. Už v noci na zítřek a zítra přes den by v nejvyšších horských polobách mohly být i smíšené anebo sněhové. Každopádně ve druhé části pracovního týdne se znovu i na horách dočkáme deště. Ranní minimální teploty ale půjdou pod nulu. Nejchladnější vypadá zatím středeční ráno, bude kolem nuly při vyjasnění až minus 4 stupně Celsia. A byť se tedy oproti dnešku razantním způsobem teplota po ránu sníží, půjde i dál o teploty po ránu nadprůměrné. A nejenom tedy po ránu, ale i přes den maxima, aby to odpovídalo normálu, by teď měla být nejčastěji kolem 3 stupňů Celsia. Vidíte hodnoty mezi 5 a 9 a výjimkou nebudou ani zmiňované dvanáctky. Zítra tedy na jihu Moravy, během čtvrtečního dne, pak především v Čechách. No a že by se pak s víkendem chystalo nějaké razantnější ochlazení, na toto teď nevypadá. Že oblačnosti nad Evropou zůstává hodně, ukazují i družicové záběry. Všimněte si, jak se jakoby otáčí ta oblačnost, postupuje od jihu směrem k severu. Je to zvlněná studená fronta v brázdě nízkého tlaku vzduchu. Proto tedy jakoby zůstávala prakticky bez pohybu. Pro nás důležité je, že se samostatný střed tlakové níže zítra utvoří tady severně od nás a to bude také znamenat nasouvající se hřeben vysokého tlaku vzduchu od západu, ale bude jen velmi nevýrazný a proto jim to ubývání oblačnosti sice oproti dnešku ano, bude, ale nebude tak výrazné, abychom tedy měli úplně jasnou oblohu. Jestli, tak bude polojasno. No a tady jste viděli, že v těch nejvyšších horských polohách srážky mohou přecházet ve smíšené či sněhové, žádné vydatné ale nečekáme. Jestli během zítřka napadne na horách 5 cm sněhu, je to ta horní hranice srážkových úhrnů, které v podobě sněžení právě na severu Česka očekáváme. Dál tedy budeme sledovat především situaci na řekách, třetí stupeň povodňové aktivity v povodí Labe a případně v povodí Moravy na jejím horním toku a potom dotoky, které se budou týkat hlavně dolního Labe. Tam hydrologové očekávají, že by mělo kulminovat v příštích dnech, nepředpokládají, ale přesažení druhého stupně povodňové aktivity. Mělo by tedy Labe na svém dolním toku kulminovat na jedničce. No a tady tedy jenom shrnutí toho podstatného. Nejchladnější vychází středeční ráno s minimem při vyjasnění až k minus 4 stupňům Celsia a nejteplejší dny pondělí, čtvrtek v Čechách, případně na jižní Moravě, maximální teploty až ke 12 stupňům Celsia. Tolik počasí. Dobrý večer.